Nový interiér i sortiment knih. Tak nyní vypadá Městská knihovna v Praze 7, která je po kompletní rekonstrukci. 24. září se poprvé otevřela po dlouhé době veřejnosti. Konal se tady totiž den otevřených dveří. Pro děti jsou zde nachystány knížky, jak beletristické, tak i naučné. Sortiment se zaměřuje jak na ty nejmenší, na ty děti do 10 let, tak i pro ty starší děti. Máme zde naučnou literaturu, cizojazyčnou literaturu a máme tu dokonce i malé oddělení pro dospělé. Rekonstrukce městské knihovny, která je určená především dětským čtenářům, vyšla zdejší radnici na necelé 2 miliony korun. Městská knihovna v Praze na Letné byla opravdu velice tradiční. Ona tady sídla už od 60. let a ty prostory už byly nevyhovující, musely projít poměrně rozsáhlou a náročnou rekonstrukcí. Jedná se o památkově chráněný objekt, takže si to vyžádalo své. Ta rekonstrukce probíhala teď v uplynulých měsících a letech. Teď už jsme tady opravdu v samotném finále. Návštěvníci si tady budou moci půjčovat knihy od 1. října, a to vždy ve všední dny. Maximální počet vypůjčených knížek bude pro dospělého 60 knih a pro dítě 30. Já bydlím kousek od Štrosmajerova náměstí, takže jsem místní už pár let a mám z toho velkou radost, protože když jsme se sem přistěhovali, tak ta knihovna se právě zavírala. Jsem hrozně ráda, že je tady nová knihovna, protože tady nebyla a je hrozně pěkná. Je to super, protože vždycky je lepší, když je těch poboček víc. Od 1. října si zájemci mohou zařídit čtenářský průkaz přímo na pobočce knihovny v ulici Milady Horákové nebo elektronicky na stránkách www.mlp.cz. Natálie Forsterová, Televize Praha.